Když už se zdálo, že Tower Defense hry jsou na ústupu, zavelel Paradox Interactive k ofenzivě a servíruje nám notně upravenou verzi s názvem Defenders of Ardánie. Příběh vás staví do role panovníka, který brání své podané pod návalem nemrtvých zrůd. Na začátku máte vy i protivník svoji pevnost, kterou musíte chránit proti nájezdníkům. Ti mají přesně vymezenou cestu. V rámci této cesty stavíte vy i protivník útočné věže, které vás chrání proti cizím jednotkám. Na rozdíl od jiných her musí obranu stavět i váš protivník, protože i vy můžete posílat vlny jednotek, aby dobyli nepřátelskou pevnost. Na papíře skvělá myšlenka skomírá nepromyšlenou realizací. Neplechu dělá hlavně nesourodé ovládání. Ani po odehrání všech 18 misí si nebudete jistí, jak ukočírovat vysoké tempo hry, protože stavění věží, používání kouzel a vysílání jednotek se ovládá z jednoho menu, které má spoustu posuvníků, spoustu voleb a chybí jakékoliv popisky, které by vám pomohly. Druhá věc, která stráží hru dolů, je stereotyp. V podstatě se v hratelnosti misích nic nemění. Počítač posílá více méně stejné vlny nepřátel, věže jednou postaví a už je nemění, takže vám nezbývá než metodou pokusu a omylu vysílat různě složené útoky. A ten útok, který se setká s pozitivním výsledkem, budete opakovat pořád dokola a dokola a dokola, dokud nevyhrajete. V pozdějších misích tak posíláte stejnou vlnou jednotek třeba i čtvrt hodiny, kdy kousek po kousku zdoláváte nepřátelskou pevnost. Ku podivu má hra i světlou stránku. Tam, kde selhává hra pro jednoho hráče, vítězí hra po internetu. Živý protivník je přeci jen daleko prohnanější, dokáže reagovat na vaši taktiku a tak hra naplno ukazuje svůj potenciál. Je tu ale jedno velké ale. Pokud nemáte kamarády, se kterými si chcete zahrát, tak najít nějakou kvalitní veřejnou hru je skoro nemožné. A taky ta poslední naděje na nějaké rozumné hodnocení hry bohužel padá. Co hře nelze upřít, je v celku pohledná grafika a to je asi tak všechno. Defenders of Ardánie má veliký potenciál. Bohužel autoři podcenili hru pro jednoho hráče a nijak nepropagují ani hru po internetu. Pokud ale máte kamarády s touto hrou, užijete si jednu z nejlepších Tower Defense her poslední doby. Bez kámošů vám je ale hrát ničemu. Jak to zhodnotit? Pokud nemáte s kým hrát, odečtěte si od výsledného hodnocení 20% dolů. Pokud máte online kamarády, přečtěte si 20% od námi udělených 50%.